Otče náš, jenž jsi na nebesích. Ano. Co to bylo? Volal jsi mě? Ne, nikoho jsem nevolal. Já se jenom modlím. Otče náš. Tak přece, byl jsi to ty. Co jsem byl? Volal jsi mě? Řekl jsi Otče náš? Tady jsem. Na co myslíš? No nic. Se jenom modlím, to je všechno. Na co bych měl myslet? Dělá mi to dobře, tak jako... Tak pokračuj v modlitbě. Posvěd se jméno tvé. Co pak tím chceš říct? Čím? No tím, posvěď se jméno tvé. Aha, no chtěl jsem tím říct, že... Co jsem tím chtěl říct? To prostě tak v té modlitbě, to je celý. Co to jenom znamená? Moje jméno je jiné, než všechno ostatní jména. Moje jméno zní Jsem, který jsem. Slyšel jsi to už někdy? Jistě, ale nikdy jsem o tom ještě nepřemýšlel. Přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak Co děláš pro to, aby přišlo moje království? Co dělám? No vlastně nic, ale připadá mi dobré, kdybys přišel na zemi a začal tady všechno řídit, jako to řídíš tam na nebi. Abych řídil tvůj život? No, já chodím do kostela, aspoň jednou na Velikonoce, jednou na Vánoce, takže chodím. Jsi si jistý, že chodíš ve stopách mého syna? Podívej, pane, jsem stejně tak dobrý jako všichni, co chodí každou neděli ráno do kostela. Jak chceš, aby se má vůle vyplnila, když ti, kdo se modlí, nezačnou uskutečňovat? Já vím, že mám nějaký problémy. Já to vím také. Ty to víš? Tak víš o těch všech věcech, co se mi staly a který mi brání, abych byl skutečně svobodný. To by si mě toho všeho mohl zbavit. Výborně. Děláme pokroky. Začneme spolupracovat a půjdeme od jednoho vítězství k dobrému. Ne. To byla moc dlouhá cesta a moc dlouho by to trvalo. Chléb náš je zdejší, dej nám dnes. Ty mi důvěřuješ s tím chlebem? Jo. Modlitba je nebezpečná věc. Víš, že než ji dokončíš, můžeš být úplně změněn? Ještě jsi neskončil svou modlitbu, pokračuj. No tak, pokračuj, prosím. Nechci, bojím se. Bojíš se? Ano, já vím, co mi chci říct. No tak to zkus, však uvidíš. Hoř se nám naši viny, jako my odpouštíme našim viníkům A co Klára? Já tam věděl, že budeš chtít mluvit o Kláře. Ale ona mi opravdu ublížila. Já jsem přísahal, rozumíš? Přísahal jsem, že se jí pomstím. A co tvá modlitba? To je jenom takový zvyk. Aha, no aspoň, že jsi upřímný. Ale není to snadné nést v sobě všechnu tu nenávist, že? To teda není. A až se pomstím, tak to bude o mnoho lepší. To nebude lepší. No, jsi uvnitř tak smutný. Ale já všechno dokážu změnit. Dokážeš? A jak? Odpusť Kláře, tak jako jsem já odpustil tobě. Odpouštím Kláře. Ale mohl bys promluvit taky s ní. Já nevím, jestli ona se k tobě modlí každý večer jako já. To pro mě není žádná překážka. Teď dokončí svoji modlitbu. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. A to také splním. A ty dělej všechno pro to, abys nebyl pokoušen. Uč se žít v mé lásce. Neboť tvé je království, i moc, i sláva na věky. Ať tě vždy provází milost a pokoj. Amen.